Ještě jednou krásný, příjemný čtvrteční podvečer. Já jsem strašně rád, že jste se dostavili na naše již tradiční zakončení tanečního roku letos 2012-2013. Vítám tady všechny maminky, tatínky, bráchy, ségry, kamarády, kamarádky, babičky, dědečky. Jsem moc rád, že jste se sem naučili chodit a pravidelně se dostavujete na naší závěrečnou besídku. Co dneska uvidíte? No, úplně první věc, asi mě všichni znáte, ale měl bych se představit. Takže moje jméno je Jaroslav Kálel, neboli Jerry, a vlastně tady reprezentuju dneska tu naši skupinu a budu vám to uvádět a budu i sám tančit. Dnes v programu toho máme daleko více než loni. Přibyli nám vystoupení, máme letos 15 vystoupení. Po vystoupení nám přibylo společné opékání buřtů, takže pokud děti chtějí, samozřejmě i rodiče, prarodiče jsou zváni na takové podvečerní posezení tady v zahradě. Doufejme, že nám nebude pršet, opět si buřty, popovídat si, určitě vás tam rád všechny uvidím. Než úplně začneme, dovolte mi poděkování na začátek. Strašně moc bych chtěl poděkovat všem tanečníkům. Snaží se, tancujou, baví je to, chodí na tréninky, je s nima radost dělat. Určitě bych rád poděkoval také všem lektorům za jejich vytrvalost, hezký přístup k dětem, za to, že pro ně vymýšlí různé zajímavosti, blbůstky na trénink, že je umí rozesmát. Chtěl bych poděkovat moc mému vedení, to znamená Šárce Levé. Ona se vám ukáže v průběhu odpoledne, a Adéle Kašparové za pomoc s vedením taneční skupiny. Určitě bych taky nechtěl zapomenout na vás. Je strašně důležité, když ty děti něčem podporujete, takže velký dík patří vám, rodičům, prarodičům, které ty děti podporujete, přijdete se na ně kouknout. Bez toho by to vůbec nefungovalo. A abych u těch poděkování bych chtěl poděkovat jmenovitě rodině Levých, který nám hodně pomáhají s organizací a s různými věcmi okolo řízení skupiny. A hodně bych chtěl poděkovat mojí mamce, která má na starost takovou tu občas nepříjemnou věc, a to je hlídání lidí na soutěžích, a strašně nám s tím pomáhá. Takže prosím vás, pro tanečníky, pro vás samotný a pro tyhle ty konkrétní lidi bych chtěl, kdybyste udělali velký potlesk. Abych nezapomněl ještě na konci toho poděkování, musíme poděkovat městu Milevsku, které nás letos podpořilo, a velice děkuji Domu kultury, díky tomu máme kde trénovat, můžeme uskutečnit tuto akci, vychází nám velice vstříc. Takže i těmto dvou institucím bych chtěl velmi poděkovat. A pokud jsem na někoho zapomněl, tak se strašně moc omlouvat, ale vy to většinou všichni víte. Já vám to se snažím říkat velice často, že vám děkuji za pomoc. Takže ještě jednou, považujme dnešní zakončení tanečního roku za zahájené. Teď jsem si vzpomněl, že jsem na někoho zapomněl. Takže ještě bych chtěl poděkovat kavárně Harlequin, protože ta pro nás do toho dodala buřty pro děti a dala nám dřevo, dala nám možnost opékat buřty tady v zahradě. Takže ještě pro kavárnu Harlequin. No už je snad vše, já vás nebudu zdržovat a pozvu na plác. První, než vystoupí v podání úplně těch nejmenších dětiček, které letos začaly s námi tančit. My této kategorii říkáme baby, jakože ty nejmenší. A oni si pro vás připravili vystoupení, které se jmenuje Šmoulové. Můžete se kouknout, že to nejsou takový ty úplně klasický šmoulové, bílomodrý, oni jsou bíločerný, ale to myslím si, že vůbec nevadí. A tady bych chtěl jenom říct, dětičky, doufám, že vás to bavilo a že si to pořádně užijete, protože jste byli super, jste malinkatý, úžasný tanečníci. Jste připraveni se ukázat? Jste připraveni? Jo. Tak jdem na to. Takže baby a šmoulové.
To byly ty naše nejmenší a jejich dvě lektorky, Šárka Levá a Zuzka Levá. Protože jsou takhle malí, tak jsme si pro ně připravili nějakou odměnu potom jejich vystoupení. A já bych je... Určitě tento kurz, který letos byl nově, bude pokračovat i příští rok, takže kdyby se někdo chtěl připojit, přihlásit dál, není problém. Tento kurz je hlavně o tom získat pohybovou průpravu, naučit se základní taneční pohyby a naučit se pracovat s hudbou.